Bojíte se, že přijde republika a bude křičet? A princ William přistihl Camillina syna, jak si zneužívá jeho soukromý majetek. To, co udělal potom, všechny šokovalo. Britská královská rodina měla vždycky tajemství. Za branami jejich velkých statků se odehrávají soukromé rozhovory, tichá rozhodnutí a pod jejich veřejnými úsměvy se skrývá napětí. Ale někdy něco pronikne. Promluví zasvěcenec paláce. Zaměstnanec odhalí příliš mnoho a když se to stane, pravda se šíří rychleji, než by si kdokoliv v Buckinghamském paláci přál. A právě teď se něco šíří a lidé o tom nemohou přestat mluvit. Začalo to jako většina královských příběhů, tiše a v pozadí, skryté za oficiálními událostmi a opatrnými prohlášeními. Ale ti, kteří dávali pozor, ti blízcí nejbližšímu kruhu, si všimli malých změn. Měsíce sledují, jak se něco rozvíjí. Tato situace se dotýká královského dědictví, osobní loajality a minulosti, od které se monarchie nikdy plně nevzdálila. V centru toho všeho je majetek, velmi důležitá součást královského majetku. V centru toho všeho je majetek, velmi důležitá součást královského majetku. A to se týká syna prince Williama a Camily, dvou jmen, která k sobě nehodí. Než se ale dostaneme k tomu, co se údajně děje nyní, je třeba vyprávět delší příběh, protože nic v britské královské rodině se neděje bez historie. A tento konkrétní příběh má kořeny sahající hlouběji, než si většina lidí uvědomuje. 8. září 2022 byl den, který změnil všechno. Zesnulá královna Alžběta. Druhá zemřela na hradě Balmoral ve Skotsku, čímž ukončila 70letou vládu a začala nová kapitola britské monarchie. Národ truchlil, svět sledoval a uvnitř paláce daleko od záře reflektorů se věci začaly měnit. Nejen tituly a role, ale i majetek. Většina lidí ví, že velkolepé oficiální rezidence Buckinghamský palác, Windsorský hrad a Hollywoodský palác v Edinburghu nepatří žádnému jednotlivému členovi královské rodiny, ale samotné koruně. Jsou to institucionální majetky. Automaticky přecházejí z jednoho panovníka na druhého a nikdo si je nemůže nárokovat, prodat je ani o nich činit soukromá rozhodnutí. V každém důležitém smyslu jsou majetkem národa. Vedle těchto oficiálních rezidencí se však nachází samostatná a mnohem osobnější kategorie královského majetku. Soukromé statky, domy, které si členové královské rodiny koupili za vlastní peníze nebo zdědili po přímých rodinných liniích. Ty se řídí zcela jinými pravidly. A právě v tomto klidnějším, méně veřejně kontrolovaném světě soukromého královského majetku se činí nejvýznamnější rozhodnutí a kde obvykle vzniká největší napětí. Když královna zemřela, její dva nejvýznamnější soukromé statky, Sandringham House v Norfolku a Balmoral Castle ve Skotsku, přešly přímo na krále Karla III. To se dalo očekávat. Oba panství byly součástí soukromých držeb královské rodiny již více než století. Zejména Sandringham má váhu, která dalece přesahuje jeho 8,0 akrů Norfolkské krajiny. Královská rodina jej koupila v roce 1862 za vlády královny Viktorie. Původně zamýšlený jako soukromé útočiště pro tehdejšího prince z Walesu, v průběhu následujících desetiletí se stal něčím mnohem osobnějším. Právě zde strávil své poslední dny král Jiří V. VI. A zemřel zde v únoru 1952. Bylo to místo, kam se královna Alžběta II. Vracela rok co rok. Pozemek, který údajně považovala za svůj skutečný soukromý domov. Když zemřela v Balmorálu, mnohým to připadalo jako konec života úzce spjatého se soukromým pozemkem rodiny. Karel zdědil obojí bez dramatu a odkladu. Tato část byla dobrá a očekávaná.
Co bylo složitější a mnohem méně očekávané těmi mimo nejbližší kruh, byl osud Highgrove. Podívejme se, co se stalo s tímto historickým sídlem. Highgrove House se nachází v krajině Gloucestershire. Je to georgiánský pozemek obklopený zhruba 900 akry zemědělské půdy a zahrad, které se v průběhu let staly tématem celostátního diskuse. Samotný dům je hezký, ale ne okázalý. Od ostatních jej odlišuje okolní půda, zejména zahrady. Byl osázen, tvarován a opečováván podle hluboce osobní vize ekologického zemědělství a péče o životní prostředí. Pozemky v Highgrove jsou stejně tak odrazem muže, který je formoval jako jakýkoliv formální portrét nebo veřejný projev. Tím mužem je Charles a jeho spojení s Highgrovem sahá až do roku 1980. Byl to rok, kdy byly oznámeny jeho zasnoubení s lady Dianou Spencerovou a hledalo se venkovské sídlo vhodné pro mladý pár, který měl jednoho dne vést monarchii. Highgrove byl zakoupen z pozůstalosti zesnulého Maurice Macmillana za přibližně 800 liber. Koupě byla provedena prostřednictvím vévody z Cornwallu, rozlehlého a starobylého panství, které princi z Walesu poskytuje jeho soukromý příjem a které po staletí nepatří koruně, ale následníkovi trůnu, který v daném okamžiku drží titul prince z Walesu. Tato skutečnost se stala velmi důležitou o 42 let později. Když se Karel v září 2022 stal králem, přestal ve stejném okamžiku být vévodou z Cornwallu. Vévodství a s ním i majetek a příjmy vévodství Cornwallu automaticky přešly na prince Williama, který byl formálně potvrzen jako princ z Walesu i vévoda z Cornwallu. Nebyl to dar. Nebylo to rozhodnutí, které by Karel učinil nebo mohl zrušit. Byl to prostě zákon, který platil tak, jak platil po staletí. Co to pro Highgrove znamenalo, nebylo okamžitě zveřejněno. Karel tomuto panství věnoval 40 let svého života. Samotné zahrady představovaly osobní odkaz, o kterém mnohokrát hovořil s očividnými emocemi. V rozhovoru z roku 2011 popsal pozemek Highgrove jako svůj vlastní malý ráj, místo, kde mohl vyjádřit hodnoty o přírodním světě, které se snažil propagovat celý svůj dospělý život. Na to, že se ho zbaví, jak to vyžadoval královský titul, nebyl emocionálně plně připraven. Vedly se tajné rozhovory, takové, které se nikdy oficiálně nezaznamenají, o budoucnosti Highgrove. Ti, kteří byli Karlovi blízcí, říkají, že jeho záměrem, nikdy formálně nevysloveným, ale jasně chápaným těmi, kteří ho měli kolem sebe, bylo vždy, aby panství zůstalo v rukou rodiny. Že se William časem ujme jeho skutečného vlastnictví, přesně tak, jak ho Karel utvářel do podoby, do které se stal. Že kornvalské vévodství bude přecházet spolu se svou historií a povinnostmi z jedné generace následníka trůnu na další. Mezitím tam byla Kamila a její přítomnost změnila všechno. Dokonce i příběh, který si právě vyslechnete. Její cesta v královské rodině byla jednou z nejpozoruhodnějších v moderní britské historii. Z ženy, kterou značná část britské veřejnosti otevřeně vinila z rozpadu manželství Charlese a Diany, se stala žena, která stála po boku Charlese při jeho korunovaci 6. května 2023 a korunovala ho královnou manželkou ve Westminsterském opatství před očima celého světa. Získat zpět uznání veřejnosti trvalo dlouho a trvalo plánovanou kampaň. A nepřišlo to bez ztráty na jejím veřejném obrazu, na Charlesově vztahu se syny a na vnitřní dynamice rodiny, která už tak nesla tíhu Dianina odkazu jako otevřenou ránu. Charlesovo rozhodnutí v roce 2005 oženit se s Kamilou navzdory odporu veřejnosti vyslalo královskou rodinou vlnu otřásání, která se nikdy úplně neuklidnila.
Pro Williama, kterému bylo v době svatby 22 let a který vyrůstal při pohledu na utrpení své matky během konce manželství, nebylo přijetí Camily do otcova života nikdy jednoduché ani snadné. Zvládl to dobře, veřejně byl zdvořilý, stál po Camille na akcích, mluvil o rodině a projevoval sebekontrolu, kterou si královská rodina cení. Zdvořilost se ale nerovná důvěře. A existovala jedna oblast, kde byla Williamsova opatrnost ohledně Camily vždy nejviditelnější pro ty, kteří situaci pozorně sledovali. Byla to oblast královského majetku, panství, domy, které představovaly nejen finanční hodnotu, ale i fyzické dědictví samotné monarchie. Místa, kde kdysi Diana žila. Místa, která William vnímal jako součást dědictví svých dětí a budoucnosti své rodiny. Tato opatrnost, jak říkají ti, kdo ho znají, nikdy nebyla paranoia. Bylo to rozpoznávání vzorců. Camillův příchod do královské rodiny tiše, ale významně změnil způsob, jakým byl královský majetek spravován. V roce 2020 se objevily zprávy, že Charles koupil pro Camillu dům Ray Mill House ve Wiltshire, který jí poskytl soukromé útočiště zcela k ní, daleko od oficiálních královských rezidencí. Projevovalo se to osobní loajalitou, ale kritici uvedli, že to dává nový příklad. Peníze spojené s královskou rodinou šly ženě, jejíž postavení bylo vždy zpochybňováno, a koupila si dům mimo obvyklá pravidla dědictví. Camillin syn, Tom Parker B.S., se již roky potýkal se složitou situací, kterou vytvořil vztah jeho matky s Charlesem. Povoláním byl kulinářským kritikem a spisovatelem, na veřejnosti okouzlujícím a zdvořilým. Nebyl ani plnohodnotnou součástí královské rodiny, ani se od ní zcela nerozloučil. Účastnil se královských akcí, pohyboval se v královských kruzích a navštěvoval nemovitosti, do kterých většina lidí nikdy neměla přístup. Ti, kdo to viděli, byli zasvěcenci, nikoli tisk ani veřejnost. Lidé uvnitř si všimli, že Tom Parker, B.S., se seznámil s prostory, které oficiálně nebyly jeho, a tato důvěrnost se rozvíjela pomalu. Nikdo zatím nic neřekl, ale královské panství si pamatuje všechno. Pro prince Williama, který zná každý detail vlastnictví a historie, nic neunikne. Ale v zákulisí se dělo něco, co brzy explodovalo na veřejnosti. Tom Parker B.S. se vždycky cítil dobře v jakémkoliv prostoru, o který se nikdy nediskutovalo. Ještě předtím, než se jeho matka stala královnou chotí, měl pověst člověka, který se pohyboval v elitních kruzích, jako by tam patřil. Královské rodinné pokoje nejsou jako jiné pokoje. Ti, kteří znají pravidla moci, majetku a postavení, si všímají detailů, které ostatní přehlížejí. Vidí, kdo je pozván, kdo ne. A kdy se někdo chová, jako by místo bylo jeho, ještě než se jim oficiálně stalo. Koncem roku 2023 si toho začali všímat i někteří členové královského personálu. Dotyčný pozemek se nachází v úseku anglického venkova, který je po generace spojován s královskou rodinou. Není to Buckinghamský palác, není to ani jedno z honosných ceremoniálních sídel, které se objevují na turistických mapách. Je to druh majetku, o jehož existenci britská veřejnost ví, ale jen zřídka o něm přemýšlí. Tyto nemovitosti se řídí tradicí, přecházejí k právoplatným dědicům a cizí osoby v nich nemohou bydlet bez souhlasu. To je ale víc než jen tradice. Podle zákona o vévodovi z Cornwallu patří veškerá půda a majetek vévody princi z Walesu. Když se tento titul převede, jak se v září 2022 převedl na Williama, přechází s ním i tento majetek. Nikdo to nemůže tajně znovu vyjednávat, ani když je blízcí králi. Vilém tomu rozuměl lépe než téměř kdokoliv jiný.
V měsících následujících po nástupu svého otce na trůn pečlivě spolupracoval s právními a finančními týmy vévodství, aby pochopil plný rozsah toho, co přešlo do jeho správy. Nebylo to jednoduché portfolio. Vévodství Cornwall se rozkládá na zhruba 135 akrech půdy ve 23 hrabstvích s nemovitostmi od městských budov v londýnském Kenningtonu až po zemědělskou půdu v Cornwallu a na pohoří Scilly. Příjmy z těchto majetků dosahují ročně desítek milionů liber. Vilém dal svému okolí jasně najevo, že zodpovědné hospodaření s nimi nehodlá brát na lehkou váhu. V této souvislosti se diskuse v paláci začaly měnit. Od diagnózy rakoviny v únoru 2024 král Karel pokračoval ve svých povinnostech, ale jeho zdraví přidávalo nejistotu do rozhodování o majetku a majetku. Kamila jako královna tiše získala větší vliv v zákulisí. Ukázala se jako vysoce strategická, protože věděla, která rozhodnutí zveřejnit a která projednávat tajně. Její vztah s Highgrove byl dobrým příkladem toho, jak to v praxi fungovalo. V tomto nejistém období byla Kamila v Highgroveve často přítomna. Části panství nadále využívala, jakoby přechod vévodství k Williamovi nezměnil její přístup. Zaměstnanci poznamenali, že rutina na panství zůstala v podstatě stejná jako v době, kdy byl Karel princem z Walesu a Kamila jeho společnicí. Nikdo nevěnoval velkou pozornost skutečnosti, že její syn byl nyní součástí rutiny panství. Tom Parker B.S. byl v letech 2025 a 2026 několikrát vyfotografován poblíž panství Highgrove. Samo o sobě to ale nic neznamenalo. Byl to syn královny. Členové personálu, kteří opatrně hovořili o tom, co pozorovali, však popsali něco, co se zdálo být odlišné od běžné návštěvy. V prosinci 2025 jeden dlouholetý člen domácího personálu panství údajně v rozhovoru s kolegou zmínil, že pan Parker B.S. byl v areálu spatřen několikrát, když v rezidenci nebyl ani král, ani královna. Kolega, podle zprávy, která se později tiše šířila domácností, jen pokrčil rameny a řekl, přijde, když mu ona řekne, že může. Tato věta, jakkoliv krátká, dopadla různě v závislosti na tom, kdo ji slyšel. Do ledna 2026 se dostala k někomu, kdo nebyl členem personálu. Dostala se k členovi Williamova nejbližšího kruhu. Osoba, která na ní Williama upozornila, nebyl dvořan ani palácový úředník. Byl to někdo, kdo mu byl podstatně bližší, přítel z let v Sandhurstu. Jeden z důvěryhodné skupiny lidí mimo formální palácovou strukturu, které si William udržoval po celý svůj dospělý život. Rozhovor se odehrál při večeři v Adelaide Cottage, skromném windsorském sídle, kde se William a princezna Catherine usadili se svými 3 dětmi po přestěhování z Kensingtonského paláce v roce 2022. Byl to klidný večer, začátek prosince, takový, jaký William zjevně preferoval mimo formality oficiálního prostředí. Je tu něco, co bys asi měl vědět, řekl jeho přítel a postavil sklenici. Možná to nic nebude, ale vzhledem ke všemu jsem si myslel, že to budeš chtít slyšet ode mě a ne od někud jinde. William poslouchal, nepřerušoval ho. Ti, kdo ho dobře znají, říkají, že je to jeden z jeho nejstálejších zvyků. Než začne reagovat, slyší věci do hloubky. Když jeho přítel domluvil, nastala dlouhá pauza. Kolikrát? Zeptal se William. Víckrát, zněla odpověď. A nejen tak projížděl. To bylo vše, co se o tom ten večer řeklo. Ale stačilo to. William s touto informací v následujících dnech nekonfrontoval nikoho. Ne hned, to by pro něj nebylo typické. Podle všech důvěryhodných zpráv je to muž, který jedná se značnou disciplínou, když ho něco znepokojí. Nereaguje, vyhodnocuje, shromažďuje informace. Než se rozhodne, co s tím udělá, ujistí se, že to, co si myslí, že ví, se skutečně děje.
Lidé, kteří ho dobře znají, to popisují jako jednu z jeho klíčových vlastností. Vyrůstal s pohledem na to, co se stane, když členové královské rodiny jednají na základě emocí, místo aby o tom pečlivě přemýšleli, včetně rozpadu manželství jeho rodičů a bolestných detailů, které se objevily v novinách po celé Británii. Také viděl, jak jeho matka v roce 1995 poskytla rozhovor BBC, o kterém později uvedla, že byl učiněn spíše v hluboké osobní bolesti než s pečlivým plánováním a že změnil směr monarchie. Začátkem února princezna Kateřina dokončila léčbu rakoviny a vrátila se ke svým královským povinnostem. Pro Viléma to byla obrovská úleva, ale každý, kdo viděl někoho, koho miluje, procházet rakovinou, ví, že obavy jen tak nezmizí, když léčba skončí. Stále sledoval, stále byl opatrný. Navíc se král Karel evidentně necítil dobře. Palác se snažil co nejlépe zvládnout vyprávění, ale signály bylo těžké přehlédnout. Méně veřejných vystoupení, rozhodnutí předávaná jiným, král, který viditelně zpomaloval. Nikdo z královské rodiny to neřekl nahlas, ale všichni mysleli na to též. Co bude dál a jak brzy? Pro Williama tato otázka učinila záležitost jeho dědictví naléhavou tak, jak nikdy předtím. Sledujte, co udělá dál. Kamila se v této době už usadila ve své roli královny, účastnila se správných akcí a udržovala si čistý veřejný obraz. Ale ti, kteří ji znali soukromně, říkali, že ohledně omezení své role byla uvolněnější, než se zdálo. Její syn Tom na tom byl podobně. Když se ho ptali na královské panství, nazval je místy skutečného klidu. Upřímně řečeno, takovými místy, kde máte pocit, jako by se čas zpomalil. Většina lidí to brala jako ledabylou poznámku, ale zasvěcenci to vnímali jako někoho, kdo mluví o místě, které velmi dobře znal. Dva různí členové personálu panství Highgrove se nezávisle na sobě zmínili důvěryhodným kolegům, že Tom Parker BS byl na pozemku nejméně 3krát v předchozích 4 měsících, aniž by na panství byl přítomen král nebo královna. Jedna z těchto událostí zřejmě zahrnovala přenocování. Detaily byly chabé a ani jeden ze zaměstnanců nepodal oficiální zprávu. Byly to postřehy, ne stížnosti. V domácnosti, kde každý věděl, že vévodkyně z Cornwallu a její majetek nyní patří Williamsovi, na těchto postřezích záleželo. Otázka, kterou nikdo nahlas nepoložil, byla jednoduchá. Řekl to Williamovi někdo a pokud ne, kdo rozhodl, že to vědět nemusí? Tato otázka se pomalu vynořovala na povrch a brzy se na ní dostalo odpovědi. Odpověď přišla teprve nedávno a nedorazila žádným oficiálním kanálem. Vedoucí člen týmu správy majetku vévody z Cornwallu prováděl rutinní kontrolu záznamů o užívání nemovitostí v několika vévodských usedlostech. Tyto kontroly probíhaly pravidelně, převážně jako administrativní záležitost. Kontrola odhalila něco, co se nacházelo v záznamech o užívání nemovitosti spojené s panstvím Highgrove a neodpovídalo žádnému autorizovanému záznamu v oficiálním záznamu o návštěvnících. Jedné noci zaznamenali vnitřní bezpečnostní a topné systémy panství přenocování v den, kdy se v Highgrove nenacházel žádný člen královské rodiny. Rezervace byla vysledována prostřednictvím komunikace personálu a uvedené jméno nepatřilo královské rodině ani formálně pozvanému hostovi kanceláře vévody z Cornwallu. Byl to Tom Parker BS, osoba bez oficiální role nebo povolení ve strukturách vévodství. Správce pozůstalosti si při plnění svých povinností neobvyklou rezervaci označil. Poslal interní zprávu hlavnímu osobnímu tajemníkovi vévodství Cornwallu s dotazem, zda byla návštěva schválena vévodovou kanceláří a pokud ano, za jakých podmínek. Odpověď z vévodovy kanceláře nepřišla.
Místo toho člen královnina služebnictva uvedl, že dohoda byla učiněna s královniným vědomím a nevyžaduje další pozornost. Tato odpověď však byla chybná. Highgrove a s ním spojené nemovitosti spadaly pod Williamsovu správu, nikoli pod královninu. Jakmile se dopis a odpověď dostali do právní kanceláře vévodství, problém se již nejednalo jen o administrativní záležitost, ale o vážný problém. William byl informován v úterý ráno 2. týdne března 2026. Byl u svého stolu ve svém domě ve Windsoru, když mu jeho osobní tajemník předložil příslušné dokumenty, protokol o užívání, nesrovnalost ve vlajce, dopis správce pozůstalosti a odpověď z kanceláře královny. Pročetl si je beze slova. Přítomní v místnosti tvrdili, že ticho trvalo déle, než se cítil příjemně, ale ti, kteří věděli o rozhovoru u večeře před měsíci, chápali, že tohle nebylo mlčení muže zaskočeného, nepřipraveného. William věděl, že se něco chystá. Jeho přítel se o to postaral. To, co teď držel v rukou, byl jen důkaz, na který čekal. Okamžik, kdy se z podezření stalo fakt a fakt vyžadoval akci. Když konečně vzhlédl, jeho výraz podle jedné z přítomných nebyl vztek. Bylo to něco tiššího a v jistém smyslu znepokojivějšího než vztek. Byl to pohled muže, který už měsíce něco tušil a právě dostal potvrzení, které hledal i kterého se zároveň obával. Kdo další tohle viděl? Zeptal se. Správce pozůstalosti, právní kancelář a teď vy, pane, odpověděl jeho osobní tajemník. Nikdo nemluví s tiskem, nikdo nemluví s nikým mimo tuto místnost, dokud neřeknu jinak. Zavřel složku. V následujících hodinách proběhla série telefonátů uskutečněných s velkou pečlivostí a v přísném sledu. První byl adresován Williamsovi, nejvyššímu právnímu poradci v rámci vévodské struktury. Druhý byl adresován důvěryhodnému prostředníkovi, který v průběhu let pomáhal spravovat citlivější komunikaci mezi Williamovou domácností a jeho otci. Třetí, a ten, který lidé blízcí Williamovi považují za nejdůležitější, byl rozhovor se samotným králem Karlem. Rozhovor mezi otcem a jeho synem a mezi králem a jeho dědicem je soukromý a nikdo mimo ně dva nemůže plně tvrdit, že ví, co bylo řečeno. Z malého okruhu lidí, dostatečně blízkých oběma mužům, aby pochopili atmosféru diskuze, se později ukázalo, že to nebyl krátký rozhovor a nebyl ani snadný. Král Karel, podle těch, kteří ho znali, záležitost neodmítl. Neodmítal ji ani Williamovi neřekl, že jde jen o drobnou administrativní záležitost. Viděl příliš mnoho problémů způsobených tím, že se věci nechávaly nevyřešené, než aby se dopustil této chyby. Nyní, ve stejnou dobu, lidé z jeho blízkého okolí tvrdí, že byl v obtížné situaci. Jeho zdraví snižovalo jeho pracovní schopnosti. Povolení přišlo přes domácnost jeho manželky a Tom Parker B.S. byl jeho nevlastní syn, muž, kterého znal od dětství, jehož matku miloval téměř 40 let. Chápu, proč mi tohle říkáš, řekl údajně Charles Williamovi. A máš pravdu, že mi to říkáš. Tohle se nemělo stát tak, jak se to stalo. Ti, kteří rozhovor slyšeli, říkají, že pro Williama nejdůležitější bylo, aby si jeho otec problém uvědomil. Nešlo o žádné velkolepé řešení ani dramatickou konfrontaci. Jeho otec si prostě uvědomil, že to, co se stalo, není podle pravidel, která tyto nemovitosti upravovala, přijatelné. Že Williamsova kontrola nad vévodou byla skutečná a nikdo ji nemohl potichu obejít, bez ohledu na to, kdo byla jeho matka.
byly podniknuty kroky. Prostřednictvím vévodovy kanceláře bylo vydáno formální sdělení, které objasňovalo protokoly týkající se přístupu k nemovitostem ve správě a jasně uvádělo, že veškeré budoucí záležitosti s jakoukoliv návštěvou za jakýchkoliv okolností vyžadují schválení kanceláře vévody z Cornwallu. Camilla se k této záležitosti veřejně nevyjádřila. Své královské povinnosti nadále vykonává jako obvykle a z její kanceláře nevyšlo žádné formální prohlášení. Zda o tom s Williamem hovořili soukromně, ani jedna strana nepotvrdila, ale následné kroky hovořily dostatečně jasně. Prostřednictvím kanceláře vévody z Cornwallu byl vydán formální pokyn, který Tomu Parkerovi, BS, zakazuje přístup k panství Highgrove a k souvisejícím nemovitostem. Protože je však jeho matka královnou, nebyl mu vyloučen z oficiálních palácových akcí ani z královských shromáždění, kde se schází rodina. Tato hranice byla stanovena záměrně. William nechtěl vyvolat veřejný skandál. Chtěl chránit to, co je jeho. Ale tím to neskončilo. Krátce poté, co byl vydán pokyn, se William osobně obrátil na přítele, který ho na tuto záležitost upozornil při večeři o několik měsíců dříve. Byla to krátká výměna názorů, ale úmyslná. Poděkoval mu za to, že něco řekl, když to udělal, a jasně mu řekl, že záležitost byla řešena správnými kanály. Jeho přítel podle všeho jednoduše řekl, že je rád, že to William věděl. Tím to mezi nimi skončilo. Tom se nadále objevuje na akcích, píše o jídle a veřejně se chová, jako by se nic nezměnilo. Ale v kruzích, na kterých záleží, je situace dobře pochopena a dveře byly zavřené. Princ William to zvládl tak, jak řeší většinu věcí. Bez dramatu a bez jakéhokoliv prostoru pro nedorozumění. Panství, které zdědil, nejsou neformální prostory, které může využívat kdokoliv s vhodnými konexemi. Patří vévodství Cornwall. Patří jemu a on se postaral o to, aby o tom již nebylo pochyb. Myslíte si, že měl princ William zatknout Toma BS, místo aby celou záležitost řešil potichu? Podělte se o své názory v komentářích níže. Nezapomeňte dát like a přihlásit se k odběru našeho kanálu. Také klikněte na další video na obrazovce, nenechte si ho ujít.